Česká rada dětí a mládeže oslavila své 20leté výročí ve velkém stylu. Každý, kdo měl alespoň trochu společného s touto střešní organizací, přišel 12. června na zámek v Roztokách u Prahy. Česká rada dětí a mládeže byla založena v roce 1998 a od té doby sdružuje kolem stovky členských organizací a zhruba 200 000 členů. Na začátku přivítal všechny přítomné předseda České rady dětí a mládeže Aleš Sedláček a jeden ze zakladatelů Tomáš Novotný. A já poprosím našeho milého hostitele, který uvítá další milé hostitele a zahájí tak tu nejoficiálnější část, která tady dneska bude. Dále promluvila ředitelka Středočeského muzea v Roztokách Zita Suchánková, starosta Roztok z dob založení rady Martin Štifter a první předsedkyně České rady dětí a mládeže Jana Vohralíková. Po slavnostním zahájení probíhala v historickém sále zámku beseda, na které se vzpomínalo na úplné začátky samotné rady. V zámecké zahradě byla hromada zábavy a občerstvení. V pozdějších večerních hodinách vystoupila i hudební skupina mladých Tomíků s názvem Alternativní sestry. V závěru oslav nechyběla ohnivá show, kterou připravil Vašek Křepelák.